Takže ahoj, já vás vítám u nového vlogu. No, po další době, teď si jdu zrovna dodělat vlasy nějak a jdeme do DMka a koupit Charlotte nějaký dáreček, protože má 1. září narozeniny a chci hned po školce vlastně, ať má udělanou oslavičku. Něco jsem už objednávala, prozradím, že bude mít oslavičku surprise, ty panenky, takže vám potom i ukážu určitě balíček. V tomto videu to bude taková směs, bude to takový vlog, chci vám ukázat ty nové výrobky, které mi došly od farmácie, které jsem si objednala a zároveň vám už některé z nich doporučit a něco vám možná natočím v těch obchodech, když teď půjdem. Určitě nějaké scénky s dětmi na zahradě nebo se chystáme i na bazén, takže uvidíme, jestli v týdnu půjdem, sice ho máme na zahradě, jo, ale Holky, prostě jsou to děti, takže chcou jít i na bazén, tam si to užijou víc. Byli jsme o víkendu v Bohumíně, byli jsme na takových průlízačkách a tak, takže si to tam fakt celý den jsme byli venku, strašně si to tam užili. A tak no, takže... Takže jsme nakonec vybrali Charlotte panenku. Koupili jsme jí tuhle tašku Lo a vybrali jsme jí panenku Baby Alive. Má mít 50 zvuků a písniček nějakých. Chtěli jsme hnědovlásku, jenže ta hnědovláska nic nedělala, jenom čurala a pila. Tahle má vlastně ty funkce plus čůra, pije. Chodí na nočníček, má tam i věcičku na tekuté mídlo, navíc kalhotky, je strašně hezká, má tam i nějaký nálepky, takže to všechno ještě musím pozjišťovat. Má tam i hřebínek, stála 799 korun, je to normální cena, není to ve slevě a zapomněla jsem ještě říct, že tančí. Normálně tančí ven nožkama, takže je to úplně super. Strašně se těším na Charlotku, jak vlastně jak bude reagovat, jestli se jí to bude líbit, což si myslím, že určitě. Ta si hraje strašně ráda s panenkama, i kdekoliv jdeme, tak furt, když vidí nějakou panenku, tak si hned hraje. Takže doufám, že bude nadšená. No. Tady jsme šli zrovna do parku, v Hranicích máme park, říkáme tomu altánek, protože je tam takový velký altán. A dělají se tam i svatby, různé fotky a tak. Pepiček ještě nechodí, je takový prostě pomalejší, no. Třeba Alička mi chodila už 9 měsících, Charlotka taky do roka. Malej má rok a měsíc a ještě nic, no, tak snad co nejdříve, ale nespěchám na něho.
tady zrovna Alička se Šarlotkou chtěli ukázat taneček z TikToku. TikTok. Myslím, doufám, že to říkám správně. Je to na jednu písničku od Jasona Derula, myslím. Podle Aličky ještě to tak neumí. Alička to umí hodně dobře, ale před kamerou se jako hodně stydí. Ještě TikTok nenatáčí, já ho mám. Takže určitě vám ho sem, když tak do příštího videa přidám. Můžete mě sledovat i tam, už tam mám nějaký videa. A chci i Aličku tam trošku natočit, protože jí to strašně baví, takže zkusím natočit i nějaký tanečky s ní. Vždycky dáme teda prvně napapat dětem a uložíme je do postýlek a pak si děláme večeři, my zrobím. Děti měly gyros, je tam napsané kebab, ale je to gyros, teda s nudlemi z čínské polívky jsem jim to dala. A já mám tuhle, dá se říct, prostě japonské curry nudle. Jsou úplně skvělý a Robi si koupil tuňáka, bez přichutí, jenom v oleji. Ale tohle, to curry strašně moc doporučuji v té doze, je to fakt pecka. Dali jsme si ledy s pepsinou, to máme fakt úplně nejradši, ale i když mě ty tmavý sodovky moc dobře teda třeba nedělají, no. Je to hodně sladký, ale vždycky po jídle si to ráda dám. There's not much to do when all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want. You're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon.
If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.